Ahoj, tady je Rajniš. Já vás vítám u věšteckého pohlazení. Já už tady mám připravené karty Anděle Hvězdného Avalonu, ale než se pustím do výkladu, tak bych vám rád poděkoval za to, že jste sledovali vlastně tento YouTube kanál v průběhu tohoto roku, že jste, řekněme, byli vděčnými diváky mých videí. A říkám to, protože toto je vlastně naše takové poslední setkání teď do konce roku, kdy vlastně bych řekl, mám poslední možnost vyjádřit nějakým způsobem tu vděčnost. Samozřejmě zítra, tedy 14. prosince v pátek, se ještě publikují tarotskopy na rok 2019. Nicméně, protože to je typ pořadu, který vlastně je potom aktuální celý rok, tak ho nebudu tvořit v nějaké vánoční atmosféře, tak proto využívám této chvilky k tomu, abych spolu s vámi mohl jenom tak jakoby být v té energii vděčnosti. Takže toto je vlastně naše takové poslední setkání a my se uvidíme spolu znovu 15. ledna, který bude vlastně otevřený siderickým kompasem na měsíc únor. Takže nás čeká měsíc o samotě, kdy se spolu neuvidíme. Je docela dost možné, že přispěju tu a tam něco na Facebook nebo na Instagram, ale jinak se vlastně stáhnu na ten měsíc do ticha, abych obnovil svoje vnitřní zdroje, abych mohl pro vás v příštím roce opět dál pracovat. Pro mě ta zima a ty Vánoce jsou vlastně o tom vnitřním usebrání. Jo, kdy vlastně jdu do chrámu svého srdce a kdy se tam snažím spočívat s tím, co tam mám. Samozřejmě tím, že začíná YouTube dovolená, nebo má YouTube dovolená, tak to ještě neznamená, že přestávám pracovat. Ta moje dovolená začíná až vlastně někdy těsně před Vánocemi, takže výklady je možné ještě objednávat. Tam bych chtěl jenom zmínit, že na webových stránkách je napsané přesně, jakým způsobem je to ohledně vypracování, že vlastně ty výklady, které objednáte do nějakého data, tak ty vám zpracuju ještě v prosinci, ale pak ten zbytek až po novém roce, kdy mi zase moje dovolená začíná dříve, než je YouTube dovolená, končí dříve, než končí YouTube dovolená. Trošku jsem se do toho zamotal, ale chci to říct, protože pořádek dělá přátelé. Tak jo, tak takhle to nechám. A teď už si tady zamíchám kartičky. Podíváme se, co nám tady vyjde za požehnání od Andělů Hvězdného Avalonu na ty naše Vánoce a ten nový rok. Bylo by krásné, kdyby nám tady padnul Cexeviel, to by bylo opravdu nádherné, ale vypadl nám tady Agachas Defeciel, který říká, co bys mohl změnit jedinou myšlenkou. Medituj na hojnost, vizualizuj si vše, co chceš, žádej upřímně. Odpoutá si se od mnohého, od duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty a napojil ses na vyšší moudrost. To už je nějaké konstatování.
že jsme vlastně v průběhu celého toho roku 2018 skutečně jsme se jako odpoutali od té duševní cesty, něčeho jsme se vzdali na úrovni duše. Odpoutali jsme se od i té emocionální cesty, jo, že jsme snížili vliv těch velkých emocí na průběh našich záležitostí a také jsme přehodnotili fyzické cesty. Takže mám pocit z toho agacháze, že nám jenom tak vlastně hodnotí, co se nám spolu podařilo v průběhu toho roku. Že jsme se vlastně napojili spolu na vyšší moudrost a teď díky tomu můžeme z toho během vánočních svátků těžit. Tedy skutečně se teď zaměřit na to, co si přeju, abych toho mohl vizualizovat, abych mohl určité věci už změnit skutečně jednou jedinou myšlenkou a ne tím, že do toho musím dát svoji energii a úsilí. Takže ten agacház daficiel vlastně říká navrať se k tomu základu, ke svýmu dětskému přání. Jo, ti do dětské energie, do hravosti, do radosti a tvoř přání, protože tím přáním můžeš uvést věci do pohybu. Dovol si se nadchnout tím přáním, dovol si cítit obrovskou radost, jako kdyby se to už stalo. Ehabiel potom ukazuje na to, že aby se něco stalo, tak potřebujeme něco nového porodit. Ehabiel je pro mě zástupcem pro vznik celého tohoto balíčku karet. Ehabiel mi vlastně přišel říct, porodil si všechny anděle. A s tím je spojená určitá tíže nebo nějaká vnitřní bolest. Něco nového se rodí z tvých útrob a je to bolestivé. A ta bolest je vlastně krásná, protože ve spojitosti z rodu toho něčeho nového. Takže když si budete něco pěkného pro sebe přát, tak se potom nebojte toho procesu, kdy se to začne rodit, kdy se to začne vlastně domáhat vaší pozornosti. A Habiel říká, že se nemáme namáhat, že nemáme vlastně ani dělat věci dál stejně. Takže když si něco budeme přát, tak pojďme, přátelé, přelistovat v té knize života trošičku dopředu, přeskočte nějaké stránky a neodmítejte to, co se vlastně děje. Jenom se vzdejte toho, na čem jste lpěli a co se vám zdálo cenné, protože stejně vás to nějakým způsobem drželo v šachu. A přijměte to, že život má tajemství a že nemusíte znát odpovědi na všechny otázky. Takže ten Ehabiel tomu sice dává určitou tíhu, ale mně přijde, že to je vlastně jakoby rozměr našeho lidství. Že si nejdřív něco přeju a pak tomu musím dát ten prostor, aby se to porodilo do toho života. No a Cezaiel je vlastně spojení matky země, otce vesmíru. Aby to nebylo tak těžké, tak vlastně ty energie já spojuju ve svém srdci. A chodí mi říct, že tohle poselství je hodně zejména silné pro ty, kteří se snaží osamostatnit, kteří jdou za svojí nezávislostí, kteří se chtějí postavit na vlastní nohy. A že mi přijde, že tam mají jakoby čisté přání, touhu po tom novém začátku. Ten nový začátek je trošku těžší, než předpokládali, ale může tam být s tím spojený pocit takového nějakého vzdoru nebo nějakého boje s negativními energiemi. Přestože Agacház Daficiel říká, že jsme se toho hodně naučili a hodně věcí jsme se oprostili, Cezaiel ukazuje, že teď bude potřeba hodně duchovní moudrosti v tom smyslu, že lidi, situace, děje se učíme milovat celý život. Že to, že se nám podařilo něco teď, neznamená, že bychom měli uvíznout v té situaci
ale že bychom měli přijmout fakt, že jsme jako na vlnkách a že se učíme milovat sami sebe i druhé lidi, i situace, i děje po celý svůj život, dokud se nám to srdce nepodaří otevřít vlastně úplně. Když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. Matku se učíš milovat po celý svůj život, stejně tak svého otce. V tom získáváš sílu pro život. Já myslím, že to je krásný recept pro období Vánoc. Uvědomit si, že potřebuji milovat i své nepřátelé, lidi, se kterými bojuju, že je jim potřeba vzdát i tu úctu, protože tím získávám tu sílu. Sílu pro život, sílu pro nové začátky a tím dávám prostor tomu, aby vesmír začal pracovat i také v prospěch druhých, nejenom v prospěch můj. No a já si budu přát, aby vaše Vánoce byly kouzelné a budu se těšit na slyšenou.